Toto jsou hrdinové velkého motoristického divadla. Nejlepší závodníci všech kontinentů. Účastníci mistrovství světa v závodech silničních motocyklů. Každý z nich touží být zapsán do listiny vítězů. Být mistrem světa. Světový šampionát se konal toho roku už po 30. raz. Největšími pretěkmi majstrovství je už tradičně velká cena Československa. Dějištěm naší Grand Prix je okruh u Brna dlouhý 11 kilometrů. Na těchto silnicích bojují světoví jezdci o mistrovské body už 15 let. Každoročně se pořadatelé snaží zajistit bezpečnost závodníků. Proto je kolem okruhu rozestavěno 40 000 balíků slámy. Celkem 8 týdnů příprav je třeba k tomu, aby se brněnské silnice proměnily v arénu rychlosti. Povrch vozovky musí být dokonale vyčištěn. Jemný silniční prach představuje pro motocyklové závodníky smrtelné nebezpečí. Mistrovství světa se dnes jezdí na umělých motodromech, postavených výhradně pro tento sport. Velká cena Československa je posledním závodem na klasickém silničním okruhu. Bezpečnost naší pretekářské trati kontrolovali toho roku Angličan Bellington a Francouz Chevalier. Před prvým tréninkem prešli s usporiadateľmi celý okruh. Spolupráca mezi pretekármi a organizátormi pretekov je v Brně tradíciou už veľa rokov. Zdanlivé detaily môžu ovplyvniť priebeh veľkej ceny, ohroziť život jazdcov. Skúsenosti pretekárov pomáhajú zaistiť bezpečnosť pretekov. Maybe it's not on our line, you know, but if some rider hand, if we go wild, yeah. If it's slippery, you know, the sun. Stav brněnského okruhu vyvolal rad připomínek. Walter Villa z Itálie. Okruhu by prospělo rozšíření silnice v některých zatáčkách, zvětšení únikových prostorů, obnovení asfaltového povrchu, který je místy velmi zvlněný. Cork Bellington z Anglicka. Jsem v Brně na svých tretích pretekoch a za 3 roky jsem si všiml, že povrch trati je z roka na rok hrbolatější. Je obtížné vjezd na něm pretekářský stroj. Pro tyto muže je rychlost především prach a pot. Třináct závodů mistrovství světa znamená tvrdou práci pro mechaniky, servisní techniky i slavné hvězdy továrních týmů. Zákulisí mistrovství světa je překvapivě prosté. Většina jezdců spí přímo u trati ve stanech a obytných přívěsech. Mistři dvou kol na světových závodištích nejen závodí, ale také žijí. A s nimi i jejich rodiny. Šest měsíců v roce jsou účastníci mistrovství na cestách. Křižují svět jako obrovský cirkus. Domov motocyklových akrobatů však nevoní pilinami manéže. Tady voní benzín. 30 rokov uplynulo od prvých pretekov majstrovství světa. Za tento čas prešli cestné motocykly revolučným vývojom. Drôtové výplety kolies nahradila ľahká zliatina. Súčasné motocykle dokážu vyvinúť rýchlosť 280 km za hodinu. Výkon motoru presahuje 120 konských síl. Na štart majstrovství sveta nie sú pripustené stroje, ktorých hlučnosť presahuje 110 decibelov.
Každým pretekom i tréninku predchádza technická kontrola. Tu sa preveruje, či prihlásené stroje zodpovedajú medzinárodným predpisom, meria sa šírka riadidiel, uhol ich otočenia, kontroluje sa dĺžka výfukov a kapotáž stroja. Bez súhlasu technických komisárov nesmie nikto z jazdcov výjsť na trať. 260 km v hodině, to je největší rychlost na okruhu Velké ceny Československa. Závodník musí při jízdě sledovat celou řadu faktorů. Greg Hansford z Austrálie. Jedno kolo sledujem, či okruh nie je znečistený. Potom sa prvých 10 minút sústredujem na stroj, aby som zistil, aké mám prevody. Přizpůsobit motocykl trati, určit převodové poměry, najít nejvhodnější pneumatiky, to je základ úspěchu. Každé tréninkové kolo přináší cenné poznatky. Patrick Fernandez, Francouzska. Dnes ráno jsme mali trošku těžkosti, protože motocykle podklzávali. Bolo ich treba prispôsobiť a upraviť tlak v pneumatikách. Prvý tréning bol pre mňa celkom dobrý, ale mal som veľa problémov s udržaním motocykla na trati a s pneumatikami. To 11-kilometrový okruh je považován za jeden z nejtěžších v Evropě. Graciano Rossi, Taliansko. Je to velmi dlhý a těžko zapamatatelný okruh. Pretekár musí být maximálně soustředěný, protože by bylo riskantné se spliesť. Jízda na členitém silničním okruhu znamená jedinečný sportovní zážitek pro jezdce i pro diváky. Čaro motocyklového športu priláka každoročně k brněnskému okruhu 160 000 lidí. Podobnou návštěvnost mají len některé preteky Formule 1. Mezi divákmi v Brně je 60 000 zahraničních hostů. Už týždeň pred štartom stanujú okolo okruhu a dodávajú veľkej cene neopakovateľnú atmosféru. Rovnako ako 24-hodinové preteky automobilov v Le Mans, pripomína aj brněnský festival rýchlosti obrovskú púť. Niektoré tribúny sú vypredané rok pred pretekmi, pretože byť v Brne znamená zúčastniť sa na najväčšom podujatí motocyklovej Európy. Z bezpečnostních důvodů bude také Velká cena Československa přenesena na umělý motodrom. Stane se tak v roce 1982. Letošní závod byl jedním z posledních na romantickém silničním okruhu. Hladký průběh gigantického sportovního podniku zajišťovalo 3000 mužů a žen. Práce časoměřičů, stejně jako ostatních pořadatelů, je ukryta hluboko za kulisami Velké ceny. Brněnští svazarmovci svojí prací spolu vytvářejí historii motocyklového sportu. Zapsali se do ní jako pořadatelé největšího závodu mistrovství světa.